Politické teorie. V názorech na společnost byly mezi osvícenci značné rozdíly, zejména těm z nich, kteří sdíleli deterministické názory plynoucí z mechanického materialismu, byla představa zápasu o pokrokovou změnu společnosti cizí. V souvislosti s tím odmítali obvykle také myšlenku historické progresivní proměnnosti. Pro tuto část osvícenců platí, že jejich vztah k historii a jejímu studiu byl přezíravý a odmítavý. Hledání cest k lepšímu uspořádání politického systému však nutně vycházelo z historického studia a z představy o historické proměnnosti vztahů mezi lidmi. Z tohoto hlediska má ve vývoji osvícenského myšlení mimořádné postavení italský filozof Gian Battista Vico, jenž vypracoval teorii několika stupňového zákonitého vývoje lidstva, níž předstihl svoji dobu téměř o jedno století. Z historického přístupu vycházel také první významný osvícenský teoretik politického systému, Charles-Louis de Montesquieu. Jeho spis O duchu zákonů 1748 se pokouší nově řešit problém, jak zajistit přirozená práva člověka, jako jsou osobní svoboda, nedotknutelnost, rovnost před zákonem a ochrana před nebezpečím despocie. Přitom rozvinul Lockovu teorii státní moci tím, že navrhl její rozdělení do tří nezávislých složek na moc výkonnou, zákonodárnou a soudní. Locke uvažoval jen o prvních dvou. Jejich vzájemná nezávislost a kontrola měly předejít nebezpečí tyranie a být zárukou zachování tolerance. Nebyl přívržencem republiky, nýbrž umírněné konstituční monarchie. Každá vláda měla podle jeho názoru vycházet z poznání podstaty a povahy člověka, ze zákonů lidského chování a jednání. Domníval se, že tyto lidské vlastnosti jsou vysvětlitelné zejména geografickým prostředím, ale jsou také determinovány dobovými poměry. Montesquieuova politická teorie dělby moci byla poprvé aplikována v modernizované podobě v Ústavě Spojených států roku 1787 a jejím prostřednictvím působila i na konstituční hnutí pozdějších desetiletí. Mnozí osvícenci neviděli východisko z politické krize v novém uspořádání státní moci a v zavedení zastupitelského systému. Dávali přednost obrozenému, ozdravenému, absolutistickému systému. Domnívali se, že nejsnažší cestou k nápravě poměru bude přesvědčit absolutistické panovníky o potřebě rozumných reform v osvícenském duchu. K těmto osvícencům patřil například také sám Voltaire. Zkušenost ukázala, že pro bezprostřední budoucnost je takový přístup realistický. V skutku podařilo se získat či ovlivnit řadu panovníků, kteří modifikovali svoji vládu a provedli řadu pokrokových reform, jež narušili feudální privilegia a připravili cestu k vítězství buržoazie. Necelé desetiletí po vydání spisu O duchu zákonu začal psát a publikovat své spisy Jean-Jacques Rousseau, jenž tvoří vrchol osvícenské politické teorie a zároveň již osvícenství překonává. Už jeho výchozí názor, že člověk je to od přírody dobrý, nebyl v souladu s osvícenským materialismem a skeptickým názorem na člověka. Domníval se, že člověk byl teprve v průběhu historie doveden k jednání, které je v rozporu s jeho dobrou podstatou, a příčinu této nepříznivé proměny viděl v rozvoji civilizace, ve vzniku soukromého vlastnictví a v porušení společenské smlouvy panovníkem. Jeho ideálem byl návrat předpokládané původní rovnosti všech lidí ve státě, který bude přímo řídit suverénní lid. Lid měl ovšem rozhodovat a jeho suverenita neměla být přenášena na zastupitelské orgány, ani neměla být dělena na jednotlivé složky státní moci. Tyto představy o svrchovanosti lidu byly inspirovány především studiem dějin řeckých městských obcí a v podmínkách velkých novodobých států byly, jak se ukázalo, zejména za francouzské buržoazní revoluce, nerealizovatelné. Rousseau byl přesvědčen o tom, že člověka lze zdokonalovat výchovou a vzděláním, a to především v souladu se zákony neporušené přírody.
Proto přikládalo rozhodující úlohu při utváření občana nového typu jednotnému státnímu školství. Nehodlal zrušit soukromý majetek, dával ale státu právo, aby majetnost reguloval omezováním majetku bohatých a naopak odstraňováním bídy a chudoby. Rousseauovy politické názory se staly významnou inspirací radikálního křídla francouzské buržoazní revoluce a později ovlivňovaly také demokratické programy 19. století. Rousseau však navzdory své pokrokovosti nepatřil k nejradikálnějším společenským myslitelům osvícenství. S přesvědčením o původní majetkové rovnosti všech lidí vyvozovali někteří teoretikové, že bude žádoucí vrátit se k onomu primitivnímu spotřebnímu komunismu a překonat společenskou nespravedlnost tím, že bude zrušeno vlastnictví vůbec. V nich nejznámějšími se později stali Gabriel Bonnot Mably a Morley. Ve své době zůstali ovšem bez ohlasu. Nutno připomenout, že většina předních encyklopedistů stála sice filozoficky na krajním materialistickém stanovisku, ale jejich názory na uspořádání společnosti byly konzervativní. Helvétius byl výběrčí daní, Holbach velkostatkář, Lametrie zámožný lékař. Rousseau i předchůdci utopického komunismu sice znali život lidu, ale jejich teoretické znalosti ekonomických a sociálních vztahů byly slabé. Jejich ideály předstihovaly dobu, ale na státní politiku neměly žádný vliv. Mnohem silnější působení měly z tohoto hlediska osvícenské ekonomické teorie. Nejzávažnější ekonomickou teorií, která se formovala v ovzduší francouzského osvícenství, byl fyziokratismus. Zrodil se z kritiky merkantilistické a kameralistické politiky, která byla až do poloviny 18. století obecně užívaným nástrojem státní reglementace obchodu. Průkopníkem fyziokratismu se stal François Quesnay, osobní lékař krále Ludvíka 15. Jeho spis Ekonomická tabulka 1758 obrátil pozornost od obchodu k výrobní sféře. Za vskutku produktivní považoval Quesnay pouze zemědělství, nebo těm půda může dodávat větší hodnoty, než do ní byly vloženy. Odtud vyvozoval jednak nutnost zvýšit péči o produktivitu zemědělství, jednak požadavek, aby stát uvolnil kontrolu držby půdy a nezasahoval do obchodu zemědělskými produkty. Za ideální výrobní jednotku považoval velkostatek. Naproti tomu však jiní fyziokraté chtěli zachovat drobná patriarchální rolnická hospodářství. Fyziokratismus se rychle rozšířil i mimo Francii a ovlivnil zejména zájem o prosperitu zemědělské výroby a program svobody obchodu. Naproti tomu iluze o půdě jako jediném zdroji hodnot opustili již Quesnayovi žáci. Bylo zřejmé, že zdrojem bohatství je nejen zemědělství, ale také průmyslová, respektive manufakturní výroba. Stále více se zdůrazňovala zásada, že stát nemá zasahovat do obchodního ani výrobního podnikání. Nýbrž jim má ponechat svobodný rozvoj. Odtud pak se otevírala cesta k programu hospodářského liberalismu. Quesnay navzdory všem nedostatkům svého systému postřehl základní rysy kapitalistické ekonomiky. Jeho žáci pak tyto postřehy dále upřesňovali. Do ekonomické teorie vstoupil pojem kapitál. Byla definována hodnota zboží, určena množstvím práce nutné k jeho výrobě. Nově definována mzda a také podstata vykořisťování. Největších úspěchů dosáhla ovšem politická ekonomie ve druhé polovině 18. století v nejvyspělejší zemi kapitalistického podnikání v Anglii. Dílčí poznatky fyziokratů i merkantilistů zobecnil Adam Smith, který ve spise Pojednání o podstatě a původu bohatství národů 1776 dokázal, že opravdovým zdrojem bohatství ve všech sférách výroby je práce. I když nepochopil převratný význam strojní výroby, formuloval Smith řadu ekonomických zákonů, které se o půl století později staly jedním ze zdrojů vědeckého socialismu a byly dále upřesněny a rozvinuty v Marxově kapitálu. Smith kritizoval zásahy státu do svobody obchodu, nebyl však kritikem kapitalistické společnosti.
Podle jeho soudu mělo být rozdělování materiálních statků ponecháno jakémusi přirozenému vývoji, jenž bude regulován střetáním zájmů svobodně hospodařících a pracujících jedinců. Také v tomto ohledu patřil Smith teoretickým zakladatelům liberalismu.